Ahoj děcka. Vzal jsem vás dnes na své oblíbené místečko. Je tu úžasný klid a hezká jarní příroda všude kolem. Můž si tu chvilku odpočinout. A také si tu něco zahraju. Mám tu super hru. Šachy. Koupil jsem si je minulý týden. No to bylo něco, než jsem si je vybral. Tak, které pak si já jen koupím? Co pak to tu máme? Oj, to je tolik možností. Dřevěné, magnetické, turnajové, dokonce kožené. A jak velké, střední, velké figurky, malilinkatý. Ne. Jo, tyto se mi líbí. Ty vypadají opravdu luxusně, ty musím mít. Takže objednáme, zaplatíme. Jo. A už jsou na cestě ke mně na faru. Voilà, tady jsou. A konečně si je můžu i zahrát. No tak moment, jak ale zahrát? Nemám s kým. No, zkusím to napřed sám. Ne, to není ono. Co je to kamaráda? Co je to někoho druhého? Že bych si kamaráde objednal jako ty šachy přes internet. A jaké by tak měl mít vlastnosti? Určitě by měl být spolehlivý. Aby dodržel to, na čem se domluvíme. Také by měl být pro každou zábavu, aby jsme se hodně nasmáli. A měl by být obětavý a vždycky na mě mít čas. A jaké by měl mít dovednosti? No rozhodně by měl umět hrát šachy. A líp než já to moc neumím, aspoň bych se od něho něčemu naučil. A také by měl být dobrý ve sportu. Abych se přiučil něco nového s balónem. A měl by mít krásný vztah s Pánem Ježíšem. No jo, ale kolik by asi takový kamarád stál? Děcka, a jde to vůbec? Koupit si kamaráda? Navolit si, jaké by měl mít vlastnosti a dovednosti, jako v nějaké počítačové hře nebo v e-shopu? Jo, šachy, ty si můžu koupit, ale kamaráda, se kterým si je zahraju, rozhodně ne. Pravé přátelství je totiž dar. Pravé přátelství si nejde koupit. A také přátelství, když mi nevyhovuje, nemůžu reklamovat. Určitě i ty bys chtěl takového kamaráda nebo kamarádku, aby byla spolehlivá, obětavá, chytrá, aby s tebou ráda trávila čas a mnohému tě naučila. A víš, že takového kamaráda už máš? Je to úžasný kamarád, který má na tebe vždycky čas. Nejen tady a teď, ale vždycky a všude. Má tvé jméno zapsané v každém dnu každého měsíce. A co nejlepší, nemusíš tohoto kamaráda nějak hledat, protože on už si dávno našel tebe. Ano, správně jste uhodli, děcka. Tímto nejlepším přítelem je Pán Ježíš. Sám nám to říká v nedělním evangeliu. Vy jste, moji přátelé, vyvolil jsem si vás. Ježíš ti nabízí své přátelství. Chce ti být stále na blízku, chce tě učit novým věcem a je také připravený vždy vyslechnout všechna tvá přání i stížnosti. Jak ale poznáme, jestli jsme i my dobrými přáteli? V tom by nám mohl opět poradit moudrý mnich Vlkumil. Poslechněme si příběh, ve kterém se ho jeden muž ptá na cosi podobného. Otče Vlkumile, jak se pozná pravé přátelství? Moudrý mnich se zamyslel, najednou vstal, poodešel a když se vrátil, tak řekl. Tomáš, tak synu, pravého přítele poznáš, až když spolu sníte vědro plné soli. Otče Vlkumile,
Nikdo přece nemůže sníst tolik soli. Pravdu díš, synu. Nemůže sníst tolik soli naraz. Ale den po dní, špetku po špetce, ano. Pravé přátelství se čas, synu. Lidé nemají přátele, protože na ně nemají čas. A tak daruj Ježíši svůj čas. Pověz mu o svých plánech, o tom, co tě těší, i o tom, z čeho máš strach. A uvidíš, že Ježíš je ten nejlepší přítel, kterého bys ani nevysněl. Pane Ježíši, děkuji ti a vážím si toho, že mě považuješ za svého přítele, že na mě máš vždycky čas. Kéž mě přátelství s tebou proměňuje, abych i já byl takovým přítelem, o kterého se mohou ostatní opřít. Amen. K tomu vám, děcka, moc rád žehnám. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Jedna, dva, jeden, dva. Orle, slyšíš? A už utichává. Větřičku foukni, zvuk letadla jinam a mraky foukni taky jinam. Je tu jedna hra, kterou hrají nejraději úplně sám. Říká mi žravá dáma. Než se do ní pustím, než se pustím do figurek, ještě si pro něco zajdu. Tak se do toho dáme. Dívejte se, jak se to hraje. Někdo to začal hrát beze mě. Někdo mě předběh. Kde jsou mé figurky?